Běž tam. What? Co děláš ty Nigerijci, vole? Oni všichni pokusou mě, to je Niga. Niga Black, yo. Nidalí necháme chcípnout, ona má, nebo Road of Ages, nebo co to je. Asi spavnul. Niga. Počkejte, nemůžete jít jen, co dělá, ty vole. More, to jsou Nigerijci, fakt, ty vole. Kolik jich tady máme, dneska tady je Somálců, to je neskutečný, ty vole. Riot by měl rozdávat sušenky, vole, na podporu těm, vole, co jsou v bronzu, vole. Máťo. Holy shit, engage! Pojď, dobré, sekni ho do zadku. Oh shit, viděl jsi ten play? Ty vole, sekej je, jo, ty vole, Reginalde, ten tvůj build je úplně na hovno, já nejsem tank, já si musím koupit Varmog, nebo já nevím, to je nigerijská hra. Reportuju Tarika. Pro troll mod, vole. Fakt, ty vole, Xerath, ty vole, co hraje v Silveru, ty vole, mě tady vyrejpuje, no to je neskutečný. Evelyn being useful, please, oh, ty vole, tohle by nemohli komentovat nikdo, to je prostě největší kokotina, Nidali jsou to v Ages, ty vole, tohle ani na bronzu nevidíš, ty vole. Read Solomit, please. Nida. You useless. Holy shit, to je neskutečný tohle. Bronze people trying to carry, ty vole. Fuck! Mě mrdne. There was an error processing message. Fakt zase, ty vole. Tohle message fakt useful. Jsem se podíval radši na ten stromeček. Holy shit, takový stromeček má i moje babička, ty vole. Mohli ho aspoň vystrojit trošku, dát.